Hezké odpoledne, jsem rád, že můžu říct opravdu hezké, protože se nám udělalo hezké počasí. Nám na tom záleží, protože tady máme hosty z Polska a chceme, aby náhoda se představila co nejhezčím světlem. Se podařilo opravdu zařídit, takže dneska je hezky. No, já vás tady srdečně vítám na vernisáži. Jsem moc hodný, že jste přišli, protože jste svědky unikátní situace, protože tato výstava bude mít velmi krátké trvání a jste jedni z mála, kteří vůbec uvidí. Já jsem poprosil, než začnu představovat hosty, tak abychom navodili atmosféru, tak dovolte, abych vám představil Michala Karbana a jeho kolegyni Haničku Altečinu. Já nevím, že vím, že to je šikovný hudebník a taky zpívá a studuje konzervatoř v Plzni, akordeon, říkám to dobře, tak s touto akcí má také něco společného, protože naše kontakty s polskou stranou začaly vlastně tehdy, kdy jsme s Michalem a ještě Ludskou Nosovou, dnes z Hory, byli na České dni v Tarnovských horách, to bylo v červnu. No a aby dlouze nemluvil, tak poprosím Míšu o první a Haničku o první písničku. Mým úkolem je říct si pár slov, přivítat a tak dále. Bojím se, abych na něco nezapomněl, zkusím to dát všechno dohromady. Tak tahle ta akce souvisí s Kutnou Horou a jejími partnerskými vztahy. Jak možná víte, Kutná Hora má několik partnerských vztahů se zahraničními městy a mezi nimi jsou i Tarnovské Gory. Město ve Slezsku nedaleko Katovic, 60 000 hezké město, se kterým byla, pokud vím, ne tak v dávné době navázána spolupráce. No a my jsme tam právě byli a tahle ta akce je vlastně také naplňováním té spolupráce. Dovolte, abych tedy přivítal v prvé řadě představiteli Kutné Hory. Vítám magistru Danu Bobskovou, místostarostku Kutné Hory. Protože tahle celá akce, návštěva i tato výstava se uskutečňuje díky městskému úřadu samozřejmě. A pomoc ze strany městského úřadu nám poskytuje té akci paní Hnátková, kterou tady také vítám. A tak, a snad jsem na nikoho nezapomněl, to je město Kutná Hora. A teď mi dovolte, abych představil ty, kteří přijeli z Polska. Ale já ještě předtím řeknu v rychlosti, o co šlo. My jsme byli pozváni v srpnu na srpen od 19. do 30. srpna se uskutečnil plenér nedaleko Tarnovských Gor a to v zámeckých parcích ve Švěrklanci, to je kousíček od Tarnovských Gor, tam je takový palác, zámek, Kavaléř se jmenuje. A potom další část toho pobytu, který trval skoro 14 dní, bylo zase v zámku v Rybné, tam ten park je menší. No a tam jsme pobývali taková skupina, která se skládala z lidí z Polska, to největší část, z Německa, bylo pár lidí a jsme tam zastupovali ještě s paní Kopeckou Čechy. No a bylo to fajn, bylo to dobře připravené, moc se nám tam líbilo. Nechci o tom dál mluvit, protože byste mi to záviděli nebo nám, takže to zkrátím. Zkrátka bylo to tam moc hezké, atmosféra byla bezvadná, bylo nás velmi dobře postaráno, navíc ještě počasí přálo, všechno to bylo v takovém klidu a my jsme teda během toho pobytu tvořili taky. V tom parku ve Švěrklanci to bylo naprosto bezvadné, protože to jste vyšli ven a mohli jste malovat jezero, stromy, bez problémů. A v Rybně taky konec konců i v Tarnovských horách se malovalo. Jak tady vidíte, tak ty techniky byly různé, to znamená kresby, křídou, hodně akvarely jsou tady zastoupené, taky volejem se malovalo a někteří lidé, kteří zase raději fotografovali a tak. A na konci toho pobytu byla vernisáž v tom zámku Rybné,
a to bylo takové slavnostní zakončení. Vypadalo to podobně, akorát ten prostor byl malinko jiný, ale jinak poznávám tu stejnou situaci. No a polská strana, Mirek řekl přímo, Mirek vyslovil přání, že by se to mohlo uskutečnit tady také v Kutné Hoře, být třeba krátce. No a to je ten výsledek. Už jednali teda s městským úřadem, já jsem do toho taky trošku vstoupil a je tady ta výstava a pobyt polské delegace. Těch Poláků bylo více, ale přijeli 4, takže já vám je představím, začnu ženami. Velkou takovou, bych řekl, dobrou duší celých těch, musím ještě poznamenat, že polská strana s těmi plenéry takzvanými má zkušenost. Oni mají styky s Německem a v Belgii, že jo, v Jirku byli a ještě Bůh ví kde, v Lucembursku možná taky a tak dále. Anglia. Jo, no. Takže to nebylo poprvé a takovou dobrou duší a podporovatelkou těch plenérů, a já neznám pořádně příjmení, já bych je spíš plete, tak budu říkat vlastní jmény, tak to je paní Ula, takže ji tady vítám. Paní Beáta. Pak samozřejmě Aňa, která je dokonce přivezla vidíte, že má více fotoaparát, fotografie má tady. Fotografie, všichni z těch jmenovaných tady mají něco. No a vlastně takovým organizátorem toho projektu, patronem a takovou dobrou duší samozřejmě taky je Mirek. To je takže ta výstava tady potrvá do neděle, jak jste slyšeli. Já teď poprosím, můžu říct dámu, si říkáme, tak jestli mi řekla pár slov slavnostní za město. Tak dámy a pánové, krásné, slunečné odpoledne vám přeji. Jsem ráda, že vás mohu při takové příležitosti pozdravit. Těžko se mluví po někom, kdo mluví tak obsáhle. Ale napadlo mě, skoro všechno už bylo totiž řečeno, ale napadlo mě, že spolupráce mezi městy může mít celou řadu způsobů a forem a toto je jedna z nich. Myslím, že taková spolupráce zatím nebyla uskutečněna. Vznikla tady celá řada velice zajímavých děl a já vím, že skupina, která z Polska přijela, je naladěna hodně pracovně, protože již včera projednávali další formy, další spolupráce. A já pevně věřím, že se jim tady těch pár dní nebo hodin bude v našem krásném městě líbit a že tady načerpají celou řadu inspirací. A myšlenka, která se zrodila včera, myšlenka tedy, že bychom uspořádali zase my třeba takové setkání, že by se tady v Kutné Hoře a v okolí také malovalo plenéru, tak si myslím, že ji budeme podporovat. Takže vám přeju, ať vám vystačí síly do další činnosti a vy si to tady všichni ostatní hezky užijte, prohlédněte a přeju vám krásnou odpoledne, hezký večer. A ještě našim hostům tady předám hlavně, poprosím, kdo bude mluvit. Ula bude mluvit. Tak já nevím, co s překladem. Za prvé nejsem si úplně jistý, že to dokážu přeložit, ale pak také spolehám, že budete rozumět. Uvidíme, dáme to nějaké dohromady. Ula má slovo. Witam Państwa jeszcze raz w moim imieniu i w imieniu koleżanek i kolegów. Przyjechaliśmy, już nie będę się powtarzała, dlatego że kolega Władimir wszystko powiedział o nas, przedstawił nas dokumentnie. Także jeszcze chcieliśmy tylko powiedzieć, że my istniejemy w Stowarzyszeniu Artystów Śląskich Tarnowskich w Bratskutcie Staś. Jesteśmy młodym stowarzyszeniem, niespełna roku, 17 października minie rok od założenia, przepraszam, ja jestem po prostu zmęczona, bo chodziłam po mieście. Pełną głowę mam jeszcze waszych wspaniałych tutaj zabytków, uliczek, tych wspaniałych, ja muszę tak bezpłatnie będę mówiła. Ale teraz Ula umlouvá, že tady udělá pomáhat. No właściwie już wszystko powiedziałam, że jesteśmy oczarowani waszym miastem, naprawdę. Pierwszy raz jesteśmy tutaj, ale to coś niewiarygodnego. Piękne, zabytkowe, historyczne, tutaj nawet każdy kamień na uliczce to coś mówi o sobie. Tutaj trzeba wychodzić nie jeden dzień, ale to cały miesiąc chodzić. Tutaj trzeba żyć, żeby zrozumieć piękno waszego miasta i terenu w okolicy. To jest coś niebywałego. Dziękuję. Ponieważ
kolega jeszcze raz powtarzam, wszystko powiedział o nas. No więc jeszcze oddam koleżance głos, która jeszcze swoje 3 grosze wtrąci. No ja chciałam podziękować. Rozumieliście uwagę? Ja chciałam podziękować przede wszystkim pani staroście i pani Ewie Gnatkowej, które pomogły nam zorganizować ten wernisaż, bo bez tych pań, no i bez Cezara i Lenki nie udałoby nam się przywieźć tych obrazów i wam pokazać. Więc my tutaj malowaliśmy Tarnowskie Góry i okolice. Chcieliśmy promować nasze miasto. Chcielibyśmy promować wasze miasto również jako artyści i w Polsce, i w Niemczech, ponieważ tam organizujemy takie właśnie wystawy i takie wernisaże. Jesteśmy oczarowani waszym miastem. Te 3 dni to jest za mało, żeby tutaj malować, więc my tylko chodzimy, oglądamy. Może nam się coś uda naszkicować, ale chcielibyśmy właśnie zorganizować wspólnie, my jako Stowarzyszenie Artystów Śląskich i wy tutaj Kutna Chora, wspólny plener. Takie mamy zamierzenie w przyszłym roku. My zaprosimy waszych artystów, waszych tutaj reprezentantów, którzy przyjechaliby do Polski, a my z grupą Polaków i ewentualnie Niemców, zobaczymy jak to się uda, przyjechalibyśmy do Kutnej Chory i namalowali te 2 piękne miasta, które mają wspólne korzenie, ponieważ mamy kopalnię srebra. Także jesteśmy potomkami górników, wy i my. Bardzo dziękujemy jeszcze raz za umożliwienie pokazania Tarnowskich Gór w Kutnej Chorze. Pozdrowienia od burmistrza naszego z Tarnowskich Gór, także kazał pozdrowić wszystkich Państwa, bo on nam też tutaj pomagał, żebyśmy mogli tutaj Was odwiedzić. I mam nadzieję, że ta współpraca będzie na przyszłe lata jeszcze bardziej owocna. Tak my se rozloučíme poslední písničkou, bude to písnička od Edith Piaf a ta se jmenuje La Bienrose. To je taky pro Já to francouzsky nevím pořádně říct, tak to říkám.